Zdar lidi, zdraví vás Gonky u 27. dílu naší série Let's Play a u dnešního dílu si budeme povídat o našim potion setupu. Ještě než začneme, tak si povíme pár věcí a ukážu vám věc, kterou jsem udělal, abych si nafarmil esence. A ještě než začneme, tak vám teda vážně chci říct o tom, že já už jsem nahrával teď celou dobu video, ale bohužel, já jsem si zase zapomněl zesílit ten mikrofon, takže by to bylo stejně potichu jako minulej díl, tudíž budeme pokračovat tam, kde jsem skončil, moc jsem toho neudělal, takže se o nic nemusíte bát, ale jen abyste věděli, že jsem tam udělal už jeden obvod, ale to vůbec nic nemění, protože ten obvod uvidíte ještě několikrát a nemusíte se bát, že jste o něco přišli. A druhá věc, kterou vám chci ukázat, tak je tady stav Nedru, tady to je farma na... Zase jsem zapomněl, jak se to jmenuje, dneska mám úplně výpadky. Jmenuje se to Nedrward a je to určitě důležitá esence pro potion setup, pro potiony jako takový. Uhni. A takhle jsem si udělal farmu, dlouho jsem u toho stál, dlouho jsem to farmil, bylo to určitě potřeba, protože jsem ty Nedrwardy potřeboval a bylo nezbytně důležité, abych jich měl dost. Takže dost jich mám a takhle vypadá ta farma, všude pod tímto je láva. Ještě vám ukážu, vidíte, všude je láva, ale to taky není podstatný. Podstatný je, že si to dneska zapojíme a budeme konečně vědět, jak to funguje, jelikož už jsem, jak jsem říkal, nahrával a tady to je jakoby v podstatě, dá se říct, druhý pokus, tak už vím, jak to funguje a vím, jak to udělat přesně, bez failů. A co jsem zjistil za tu dobu, tak jsem zjistil, au, vrtni se, do nedru. Tak jsem zjistil to, že kdybych tam měl jenom jeden dispenser, tak by to nefungovalo tak, jak má, protože samozřejmě potřebujete jich 9, protože tam máme 9 nesmyslů na výrobu, tak potřebujeme 9 nesmyslných esencí. A takže jsem tam dal 9 dispenserů a oni vyhodí vždycky všechny jeden a já si jenom zeberu 9 esencí, nahážu to do těch... do tamhle z těch, do Braving, máš, no já nevím, jak se to jmenuje, ale ještě než tam půjdeme, tak si uděláme další dispensery a potřebujeme vyklidit bagl, samozřejmě. Těch dispenserů bych potřeboval aspoň tak, fakt je to potřeba, ale jo, potřebuju tady ty stringy, víc jich nemám, jo. Tak to už ale není sranda, tohle nejde rozpárat na zpátky, že ne? Škoda. To je vážně škoda. Tak jo. Takže si uděláme ještě těch pár luků, co budeme moc. 11, 12, 13... 13 luků si ještě můžeme udělat. Tak to... Jo, tohle vyhodím, tak to... Tak to ještě dvě věci potřebuju zahodit někam. Tak to ještě, ne, to bude potřeba. To bude potřeba, takže ještě třeba... Třeba si teď uděláme ten. Potřebuju kámen, takhle cobblestone, tak. Teď si můžeme udělat teda další dispensery. To nám omezí počet luků a bude to fajné, vyrobíme zbytek, vyrobíme další kámen a budeme pokračovat v našem setupu. Jo, chci se vám teda omluvit za minulý díl, kde jsem teda mluvil potichu, protože jsem něco testoval den předtím a zapomněl jsem si zpátky zesílit mikrofon, zapomněl jsem si ho zesílit i dneska, tudíž to je důvod, proč to dneska točím po druhý, ale teď už by to mělo být všechno v pohodě a měli byste si prožívat to video naplno a tak, jak byste měli, jak si určitě byste si zasloužili, ale... Doufám, že to nebyla žádná zkáza, že jste si dokázali třeba zesílit reproduktor nebo cokoliv a to video jste si užili, jako by bylo úplně normální. A takže blížíme se k poslednímu dispenseru, máme jich zase 12, zbytek se bereme a jdeme pokračovat, šup. Takže ještě věc, kterou jsem vám zapomněl říct, tak když jsem dělal tu farmu na ty warpy, tak jsem samozřejmě na warpy. Ježišmarja, mám úplně fakt dneska výpadky, to je fakt hrůza. Na varty, warp je ve StarCraftu, warpovat. A se pletuji zase. Tak...
Teď jsem zase zapomněl, o čem jsem chtěl mluvit. A proč je nade mnou voda? Co tam ta voda dělá? To se mi nelíbí. Jo, aha, nad náma už je právě to výše zmíněný na prasátka, což teda... To si dělá delegraci už, ale ne. Ježišmarja, jsem půl. Nad náma už je to na prasátka a to nám značně zkomplikuje situaci, protože plán byl, že to bude do 3 pater. Bohužel, bohužel, tohle hodně komplikuje situaci. Tak, tady si dáme další dispenzery a já vám ještě ukážu, jak je to zapojený. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak a ukážu vám, jak je to zapojené. Takže. Takhle vede jedna redstone torčka do tohohle bloku, z tohohle bloku vede tato redstone torčka do tohoto bloku, z tohoto bloku vede tady ta redstone torčka do tohohle bloku, z tady z toho bloku vede tady ta redstone torčka do tohohle bloku, z tohohle bloku vede tady redstone torčka do tohohle bloku a z tohohle bloku vede tam, kde ta malinká redstone torčka, ta je tam jenom kvůli negaci. A to si hned předvedem. Takže tak, tak, tak. To je tamhle ta. Z té redstone torčky vedou takhle dvouma směrama redstone wire signály a vedou do každého dispenzeru. V těchto dispenzerech je slime ball a ten, když tady kliknete na páčku, tak se to aktivuje a všech 9 slime ballů na mě vypadne. Ukážeme si to. Tady ten design, ten jsem právě řešil v té první části, kterou jsem pak musel smazat kvůli tomu, že to video bylo dost potichu, ale tak to stisknete. Slyšíte nepříjemný zvuk cvaknutí a slime bally mi padají do náruče, ještě by měl přijít jeden. Výborně, takže máme jich 10 a takhle to bude úplně na všechny. Teď zapojujeme tady ten a ten je speciální, protože ten půjde jakoby do tady z těch míst a budeme ho tam muset dovést, což je určitě není nic lehkého. Potřebujeme cobblestone, tak jo. To vede do tohoto bloku a tady by to mělo vzít signál, když kliknu. A ten potřebujeme napojit právě že na tyto. Na tyto, tyto. Takže tady bude muset být ještě cobblestone. Tady by mohl být taky cobblestone. To pak se když tak zamaskuje a design díl tady z toho budeme dělat taky déle, protože aby to bylo lépe vidět, tak to uděláme ještě takto. Tak, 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 a tak, je. Je, co jsem to provedl. Takže takhle. A bude to zapojený raz. A to už si děláte srandu. 4, 8. Tohle nechci mít propojený spolu. Tak použijem jeden triček, no, co se dá dělat. Bohužel nic. Takže to uděláme takto. Mělo by to doufejme fungovat. Tak, tak, tak. Tak, tak, a tady už to můžeme udělat normálně, to budeme muset stejně nějak napojit právě že sem. Takže hop. Hop, hop, hop. Takže se tady odhopujem až k tomu, co potřebujeme, což bude takto tady. Tak, tam si dáme třeba do každého jeden redstone a ten redstone by se nám měl, pokud to bude fungovat tak, jak má vrátit. Ale potřebujeme sem samozřejmě ještě dovést vodu, takže doskočíme si ještě do kyblíku pro jednu vodu. Je, já jsem zapomněl, že vy tady asi neuvidíte, za to se omlouvám. Jsem na to úplně zapomněl, ale jestli to pouštíte na HDčko v tuto chvíli, tak určitě vidíte. A teď jsem zapomněl, kde jsem skončil, takže jsem. Doufám, že to bude fungovat, když je to zapojený tak, jak to je. Takhle. Takhle. A takhle. Tak, teď by mělo být ve všech. Výborně. Takže, tady je slime ball a tady bude redstone. Redstone.
Jo, posvítit by to nějak chtělo. Tady je ještě nevyřešený tohle, že tady na těch místech nemůžou být oba bloky, což je určitě nepříjemný, protože jsem s tím plánoval 9 esencí a v tuto chvíli jich mám jenom 4, 6, 8. 4, 6, 8, jo. O jednu jsem přišel, takže ta se potom, když tak ještě někam dodělá, tady bude třeba plešuply, to bude nějaká základní úplně, na třeba na lahvičky, úplně základní, přijdu a šlápnu. A ta bude muset být trošičku speciální, protože na lahvičky budeme potřebovat 3x9, což znamená 27, 27, ano, 27, a těch budeme potřebovat 27, protože do každého se vejdou 3, jak vidíte, do každého se vejdou 3. Takže první pokus. Všechny cvakly, tak teď ještě, já tam nedal tu vodu, já jsem takový ocas, to není možné už dneska, já jsem nějaký zmatený dneska, ne, že bych byl unavený, i když trošičku jsem, to už je taková moje tradice, takže to možná je trošku znát na mém hlase, ale určitě to není nic, co by mělo zabraňovat ve hře, ale jak tak koukám, tak to docela ve hře zabraňuje, a já teď nevím, kde vůbec jsem. Takže jo, tady jsme. 1, 2, 3, 4, 5. Jenom 5. To by odpovídalo na 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Je jich tam 6 jenom, jo. Tak počkejte, máme stack a 24. Dva stacky a 24. A teď máme dva, fakt jenom 6, takže některý nevystřelili. Jo, on tam nedosáhne totiž redstone signál na tyhle ty zadní, na tyhle ty tři. To značně komplikuje naši situaci, aniž si to možná uvědomujeme, takže tady bude muset být repeater. Na, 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 na. To nechceš. To nechceš. Ale nestalo se prakticky vůbec nic, jenom tady ty dva vypadly. Takže sem přijde samozřejmě repeater, ten bych tu někde měl mít. A jde to od páčky, takže tímto směrem. Takže by to mělo fachat takto. Takže ještě jednou je tady rozházím. Naleju sem samozřejmě vodu. Ta fencegatka je tady z toho důvodu, že funguje, jako by tu vůbec nebyla, jak vidíte. A zároveň zabraňuje průtoku vodě, tudíž to sem jenom doplave a zkrátka dobře spadne. Takže zkusíme další pokus. Takže jeden, dva, tři. Jo, to ještě budu taky muset vyřešit, a to sice tak, jak to budu doplňovat, ale to vyřeším až potom, co se zbavím nějak té animal farmy a přestavím to somehow. Takže přijde sem ještě. Sem. No, ty se vrátíš samozřejmě. Sem. Sem. A sem. Teď by měly být všechny. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no tak. 7, 8, 9. Just přesuneme dolů. Šup. Au. Takže slime boli a redstone. Teď jsem odletěl, tady to funguje. Vy tady zase nevidíte určitě. Já jsem si tím skoro jistý. A tady vlastně takhle dáme torčky zatím a podíváme se, jak to půjde. Takže redstone, klik, cvak, cvak. Tak co pak, přijedete? Na mě padají, ale já vůbec nevidím. No nic, zjistíme to tak, jestli budou prázdný. To je jedno, ale čekal jsem, že byste mohli vidět, jak to bude krásně vypadat, ale vy to bohužel neuvidíte, protože je to rozbité. Ne, dělám si srandu, takže jestli tohle bude prázdný, tak to samozřejmě funguje a bude to v pohodě. Prázdnej, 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 prázdnej. Tyhle zadní fungovaly a tyhle, teda ty přední už fungovaly a ty zadní jsem teď kontroloval. Takže máme udělaný další, tohle to je na redstone. Teď uděláme další, máme tu 10 dispenzerů a to bude samozřejmě tady. To bude samozřejmě tady. Akorát se bojím, že by to nemuselo vystačit
díky tomu do systému, co tu mám, díky těm redstone torčkám. Kolik mám redstone torčí ještě dost, tak je to dobré. Takže redstone torčka vyleze odsaď. Bude tady koukat z tohoto bloku. Aspoň by měla, pokud to postavím dobře. Pardon, jsem kapičku nachlazen, takto. Akorát jsem to určitě. Ježišmarja, tohle není už normální. Já se dopravím zpátky, ježiš, dneska je to zmatený díl. Ježišmarja, tak zmatený díl jsem ještě neviděl. To je epic fail. Takže. Ještě jednou, snad už líp. Tady odsaď sem. A tady bude blok. Tak jak by měl být. Mám to dobře. Akorát se bojím, že se to bude napájet zároveň i tady z toho. Ale počkejte, jak je to tam zapojený. Tak to. Odsaď bych to mohl udělat. Přes redstone torch. Tak to a měl bych po problému. Samozřejmě to potřebuji negovat, takže ještě co udělám, tak udělám tohle. Vidíte, teď by to cvakalo, takže to uděláme takto. Teď je to zrušené a děláme to třeba takto. Tak teď bychom měli mít po problému a můžeme to bez problému zapojit. Takže tady bude ten blok. Takhle a tady bude redstone torch. A my tady budeme mít samozřejmě repeatry. Dispensery. Třeba takto. Tož to je 9? Ne. To je špatně, to je celý špatně. Potřebujeme to. Já to zapojím ze zdola a uvidíme, jak to vyjde, protože tady z toho nejsem moudrý. Takže další páčka bude takto. A bloky. Tady pak samozřejmě udělám nějakou zeď, kvůli tomu designu. Takhle. A samozřejmě, teda to bude nakonec, jo, budu to mít dobře, takhle. Paráda. Už jsem se bál, že by to nevyšlo. A bude samozřejmě i tady 4 a 5. Teď si nejsem jistý, jestli to půjde dobře zapojit, ale s trochou štěstí to uděláme bezchybně. Takže to uděláme tak. Takhle. A sem přijde voda a tady to něčím naplníme. V tuto chvíli by to mělo fungovat perfektně a enoňuňo by to mělo fachat. Takže sem dáme. Dojdem si pro vodu a něco sebou přinesem. Nějakou surovinu. Tak tam dáme třeba nedrvarty a. Počkat, takže vodičku. Já se tak strašně těším, až tohle půjde. Teda jestli to půjde a až to bude hotové, jestli to bude fungovat, to bude strašná bomba. Strašně se mi líbí už i ten design. Samozřejmě tady to pak nějak zamaskujeme, ale zatím je to dobrý. Aspoň bych řekl, že je. Aspoň bych to řekl já takhle. Tak, tohle můžeme odkopat, abych si se mohl stoupnout. Takto. To bude strašně hustý, až to bude fungovat. Ne, takto. Tak. Těhle 32 sem,
těchto 32 sem a těchto 32 sem. Takže teď máme tady, je 32, 32, 32, 32. O, o, o. 32, 32, 32, 32. A tady bude ještě jeden. Pust mě sem. Tak, výborně. Tady bude ještě jeden. A ten napojíme absolutně. Ježíš Maria, já jsem takovej bocas dneska. Takhle. A sem jich dáme taktéž 32. Tak. A teď si to zkusíme vystřelit. Tady ještě dáme cedulku. Cedulku. Hezký. Nedr. Vart. Zapte mě, jestli jsem to napsal blbě. Výborně já. Takže vystřelí. Cvakne. Přesně 9. Výborně. Měl jsem tady 2 a teď jich mám 11. Přesně 9 jich vypadlo, což je výtečný. A funguje to tak, jak by mělo. Takže to máme už 3. Teď zkusíme ještě redstone tam doplnit, teda nějaký, aby to bylo kompletní. Redstone máme taky hafec. Takže a ještě pak teda budeme muset nějak upravit ten zbytek, no. Jo, redstone byl tady. A tohle už nemůžu rozbít, tam jsou ty blbosti. Takže sem dáme ještě redstonek a hned to vyzkoušíme, jak to bude fachati. Takže ještě tyhle, 32, 32, 32, 26. Tak, dojdem dolů, dáme si, je tohle doplněný? Jo, je. Tak ještě mám 10 slime bolů, pojď se. Tak, a hned to vyzkoušíme. Takže nemáme u sebe žádný netherwart, žádný redstone a žádný slime boly. Slime bolu by mělo vypadnout 10. Redstone 9 a netherwartu 9. Takže teď je to napínavý. Ano, slime bolu 10, netherwartu 9 a redstone 9. Takže zatím to funguje úplně, ale úplně perfektně a tak, jak by mělo. Už nám zbývají zapojit jenom tady ten čudlík. Tenhle čudlík, tenhle čudlík, tenhle čudlík a tenhle čudlík, ale to už udělám za kamerou. Teď se kouknu, co nahrajem, protože vy už teď znáte pointu, jak tohle celý funguje a můžeme se pustit do další věci, ale to až se podívám za chviličku, takže já jsem tu hned. Ok, ok lidi, tak já jsem tady, máme ještě nějaký ten čas, takže si zkusíme vyrobit náš první lektvar, takže naplníme to. Jenhle všechno, pokusíme se naplnit co nejvíc těch braving standů a uvidíme, jak to dopadne. Určitě nám flašky nevystačí na všechny, ale s tím se počítá. Takže tím uděláme to, co budeme moc. Takže nejdřív si budeme muset udělat přes netherwart, který už tu teda s chodou okolností máme, tak si budeme muset udělat základní potion, ze kterého se dělá většina dobrých věcí, ale co já dneska budu vyrábět, takže chci vyrobit fire resistant potion a jít to otestovat do pekla, jak to funguje, protože jsem něco čet, že vám dává pak oheň vůbec, ale vůbec žádný damage, takže to chci určitě vyzkoušet a je, takže to takhle naplníme všechno. Tak a mezi tím si uděláme magma cream, které je na to potřeba. Takto. Tak, teď se všechno přetvoří. Vidíte, už jsou hotový a quart potion. A teď si potřebujeme teda akorát udělat z blaze rodu, si potřebujeme udělat blaze powdery a udělat si nějaký magma creamy. A z magma, teďkom dáme do všech magma cream. Takto.
a už se nám udělá první fire resistant potion, ale je jenom na 3 minuty a tohle, to co budeme dělat, tak málo, ale opravdu málo kdo ví, a to je to, že pokud potom ještě přidáte redstone, tak se ta doba duration, doba trvání toho přemění na 5 minut. Jak vidíte, fire resistant 3 minuty, teď tam dáme redstone. Takto. Jo, jsem už dal, tak sem. Takhle. Tak, tady stůl by měl být hotový. A vidíte, jo, pardon, já se splet, 8 minut, ne 5, tak 8 minut. Takže pokud přidáte redstone, tak je z toho 8-minutovej. A pokud bychom přidali, no, to už si neukážem, tady to dám pryč a zkusíme, to bychom měli stihnout. Pokud si tam přidáme takhle houbu a cukr a k tomu tady ty oči. Pokud si to tam přidáme, tak bychom z toho měli mít... Tak bychom z toho měli mít speed potion, což vlastně zrychluje vaší chůzi. Takže takhle, vyhážeme je. Tady mám třetí truhlu někde? Nemám? Tady truhla není. Tak si ji uděláme, protože do té třetí truhly budu dávat hotový lektvary, ale tady to je určitě jedna z věcí, kterou jsme už dlouho potřebovali, Potion of Fire Resistance, protože ta nám umožní skákat do lávy jako takový v nedru, nebudeme se muset ničeho bát a hlavně... Pokud je to teda pravda, já tomu moc nevěřím, abych vám řekl pravdu, to je ten důvod, proč to budeme testovat. Samozřejmě si mám veškerý armor, aby když tak stihnu utíct z toho, ale... Fakt jsem to slyšel. Jo. Tak to, tak co, máme speed potion? Slowness, tak jsem se splet. Tak možná jsme tam měli dát něco jiného. Tak jsem zvědavý, co udělá slowness. To mě zpomalí, to je mi jasný. Ale co to udělá enemy territory, ne, ale nepříteli, co to udělá. A já to na něj nemůžu dát, takže to nechcem. To jsme jako asi udělali, jsme sfailovali nějaký proces. Takže vyprázdníme všechny fire resistance. Ty si vemem určitě, ty budou potřeba, tak to... Budeme to vyzkoušet do pekla. Tak. Zbytek v tom nechám. A jdeme to vyzkoušet. Takže já se připravím k portálu. Možná jsem tam měl dát glowstone, nebo glisterin. Ten glowstone jsem tam měl asi dát, aby se z toho udělalo to... Ten... Potion of Swiftness se to jmenuje, nebo tak nějak, tak možná kdybych tam dal, anebo to vůbec taky třeba nejde, že jo, to, což je možnost, že, protože mám dojem, že místo Magma Dreamu se u Potionu of Speed, nebo jak se to jmenuje, takže tam se dává cukr, ale tím se jako nejsem jistý, takže to nemůžu naplno říct, takže to jdeme vyzkoušet, jsem zvědavý, co teda uvidíme, no. Takže jsme v nedru a naše farma, tak tady rovnou vlezeme do toho. Takže mám 8-minutovou fire resistance, takže to jdeme vyzkoušet, tamhle skočím do vody, do lávy. Fíha, počkejte. Jasně, hořím, ještě nejsem na dnu, už teď, až teď jsem na dnu. Dobře, tak teď ještě vyplavu, než schořím. Počkat, ježišmarja, já vůbec nic nevidím, vy určitě nic nevidíte a já taky nic nevidím. Takže, tak to je hodně velká pecička tohle. Nemůžete schořet a je to pravda, nebyl to žádný kec. Vážně fire resistant potion, která se dělá, samozřejmě, když použijete nether ward, abyste si udělali základní potion, se kterého se dělá většina dobrých potionů. Potom použijete magma cream, který se vytvoří z... Blaze rodu, respektive z blaze powderu, to je toto, a ze slime ballu, ten vám neukážu. Pak vznikne tohle magma cream,
z toho uděláte slabší Potion of Fire Resistance a potom máte přes Redstone uděláte silnější Potion of Fire Resistance. Takže ta je 8 minutová a to je ta, co mám já. 8 minut je strašně, strašně moc času a to je určitě, určitě dobrá věc a určitě to budeme používat hlavně v našem projektu, který budeme potom někdy v Pegle dělat. Určitě už tady mám rozplánovaných pár věcí, protože jsem se tady zase pohyboval, takže mám plán, dost plánů tady, jak jsem čekal, až mi tohle vyroste, tak jsem ho hodně plánoval a určitě, určitě se máte na co těšit a já to brzo ukončím, protože jak jste si určitě všimli, dnešní byl díl byl takovej zmatený, nebyl jsem takovej svůj, já jsem to sám na sobě cítil, protože velký přeřeky, nepamatoval jsem si věci, které si normálně pamatuju a věci jako takový, ale určitě jsme udělali první velký krok k tomu, aby jsme si dokončili náš potion setup, určitě tomu věnujeme minimálně část příštího dílu, kde si teda ještě přečteme nebo zobrazíme všechny možnosti a všechny lektvary, které jdou, samozřejmě je tam Rejuvenation, jak se tomu nadává, vidíte, já prostě si nemám tu základní pojmy nebo významy v slov a prostě jsem fakt dneska strašně zmatený, ale tyjo, jak se to jmenuje? To je jedno, už jsem dokonce zapomněl, o čem jsem teďka mluvil, takže to nechte plavat, ale určitě si to řekneme. A jo, Potion of Regeneration se to jmenuje, je to hotka. Pak je tam Potion of Instant Heal, který teda určitě taky budeme dělat, protože budeme třeba ten damage toho, ale určitě, určitě máte se na co těšit. Mám dalších hodně plánů, který budeme dělat v pár příštích dílech a tohle bude asi pro dnešek pomalu, ale určitě všechno. Ještě jednou vám to zobrazím, ukážu vám ještě jednou, jak to všechno funguje, abyste věděli, jak se to když tak po případě doma zapojit. A funguje to takhle. Tam na tom Netherbricku je redstone torčka, která vede šikmým směrem nahoru, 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 nahoru až sem. Tady je rovná redstone torčka, ale jelikož má je rozsvícená v této fázi, tak jde ještě o blok vejš a tam je znegovaná a o tam teď vedou redstone signály do všech dispenzerů, který vám pak krásně vyhodějí slimeboly, nedrvarty, redstony a všechno takový. Samozřejmě slimeboly tu potom nebudou, ale budu z toho rovnou dělat magma cream. Mám dojem, že se něco dělá z blaze powderu, takže přece jenom tady možná ty suroviny tak nějak budou všechny, ale pointa je, že to funguje a jsem za to strašně rád. Jsem rád, že jsme na to společně přišli a uvidíme se určitě u dalších dílů. Samozřejmě pokud byste na mě chtěli kontakt, pokud byste se na něco chtěli zbyt, nebo pokud by vám nebylo něco jasné, tak se nezapomeňte podívat na gonky.cz a to je náš nový web. Určitě tam najdete spoustu zajímavých věcí, stále je to v betě, stále tam bude přibývat strašně moc věcí, protože to není kompletně hotový, ale kvůli vám, přímo kvůli vám, jsem ten web spustil asi tak 2 týdny před tím, než měl být spuštěný. Určitě tak byste se měli podívat na Facebook, na www.facebook.com/gonkylp, tam se dějou taky zajímavé věci, hodně si tam chatujete, píšete si tam, radíte si tam a dozvíte se tam všechny aktuality jako nejdřív. Určitě nezapomeňte odběrovat, lajkovat a komentovat, což je taky důležitá věc, protože to mi v podstatě dává signál Gonky, toč v nový videa, jsi dobrý a jo, samozřejmě cením si všech vašich komentů včera, když jsem otevřel nebo zveřejnil poprvé svůj Skype předevčírem, tak mi přišlo strašně, strašně moc zpráv a ptali jste se na dotazy, některý byli, nezlobte se lidi, ale hloupí, protože jste mi psali, ahoj Gonky, jak se máš? To bylo, odpovídal jsem na ně, protože to bylo první a nikde to nebylo řečeno, ale ode dneška už na ně odpovídat nebudu z toho důvodu, že je to vážně zbytečný. Je možnost vám odpovědět na jakoukoliv blbost, ale když mi napíšete ahoj a čekáte, že vám napíšu ahoj, pak mi napíšete, jak se máš, já vám napíšu dobře, co potřebuješ, vy mi napíšete, můžu se zeptat, já vám napíšu ano, a vy až potom dle tom všem napíšete dotaz, tak je to vážně otravný. Pokud se chcete na něco zeptat nebo jenom tak pokecat, tak se nebojte a napište to přímo, ale napište přímo v jedné větě třeba 10 dotazů, na kterých se chcete zeptat a nepište mi to na 10krát, protože to pak se vážně nedá stíhat. Já jsem včera jel jak Fredka, snažil jsem se odpovědět všem, ale jednoduchý to není. Takže jo, tohle už je pro dnešek určitě všechno. Doufám, že se vám video i přesto všechno, co jsem tady dneska zkazil, počínaje tím, že jsem natáčel video po druhý, protože to první jsem zkazil díky zvuku, byla to moje blbost, až po ty přeřeky
blbosti, co jsem dneska zase mlel, a za všechno, co jsem provedl, tak doufám, že se vám to video přece jenom líbilo. Doufám, že budete komentovat, lajkovat a odběrovat a těším se na vás u dalšího dílu. Ahoj!